Legomaniaci, je tu nový časopis, tak se na něj pojďme rovnou vrchnout. V tomto díle tentokrát nenajdeme žádnou figurku, ale je tu model X-Wingu, který se skládá z 52 dílků, což za 119,90 Kč halířů, nebo 4,99 Kč, je docela krásná cena a my si ho pojďme rovnou postavit. Jak vidíte, tak dílku je tady opravdu mrak a návod tu nikde žádný není. Ten totiž najdeme uvnitř časopisu a díky němu jsme schopni set postavit. Strana 26. Pojďme to tady dál napínat a postavit si svůj X-Wing. U těchto modelů časopisu je zvláštní, že nedostáváme žádný dílek navíc, nemáme tak žádný tenhle dílek navíc, tenhle dílek navíc, tenhle dílek navíc, ani tenhle dílek navíc, což se zrovna v mém případě ukázalo jako problém, protože mi tu jeden tenhle ten šedý hilt chyběl. Naštěstí já už jich mám z ostatních setů dost, tak jsem to vyřešil velice rychle. A máme tak krásný kompletní X-Wing. Křídla se mu samozřejmě dají otvírat a tak vypadá mnohem lépe, než když jsou zavřená. Líbí se mi použití těchto lyžařských hůlek jako kanonů X-Wingu a funguje to podle mě úplně suprově. A taky se mi líbí tenhle ten stříbrný dílek, který nám tady znázorňuje R2-D2. A i když je samozřejmě škoda, že to není ten stejný tile, který je potisklý a je v dioramatu, tak to tady funguje taky velmi dobře a jasně vidíme, co má znázorňovat. Barvy jsou úplně jasné, šedá, červená, žlutá a bílá. A fungují úplně perfektně, abychom si představili, co má tenhle ten model představovat. 57 dílků, v mém případě teda 56 dílků, je opravdu dost a tak jsme byli schopni vyrobit tenhle krásný X-Wing, který je sice trošičku horší než polybagy, ale nakonec taky nejpadá úplně špatně. Pojďme do tohle bokem a podívat se na přebálku časopisu. Jo, mini stavebnice X-Wing. A tady vidíme, že má dokonce nějaký stojánek, který my bohužel nedostáváme, což je trošku škoda, pač by to bylo super, kdyby byl vystavený prostě takhle rovně. Číslo 4, 2023, tady máme Kylo Rena. Tady máme Luka Skywalkera s tou už menší helmou, kde vizor je natisklý opravdu na jeho obličeji. Znovu tu máme ukázaný X-Wing, galaktické hádanky, dva parádní plakáty a super komiks. Pojďme to tady rovnou otevřít. Na první straně vidíme před dávnými časy předaleké galaxii, X-Wing, který zvedá Yoda na Dagobahu do vzduchu a Rejstřík. Tentokrát nás tady k němu bude BB-8 a tady už vidíme, co kde najdeme a kde najdeme návod na postavení legendárního X-Wingu. Na druhé straně rovnou začíná komiks. Komiks se jmenuje Útěk před prvním řádem a popisuje příběh Fina, Rey a Poua, kteří letí v X-Wingu, Y-Wingu a mém oblíbeném zeleném A-Wingu bez ovládacího panelu najít droida řady R3, aby od něj dostali nějaké informace. Samozřejmě jim Rey hnedka na začátku říká, že zde nejsou na dovolené, což Finn špatně pochopí a už si byl na lehátku a slunečník. Pak se vydají na cestu a najednou nad nimi přiletí TIE Whisper. Jenže letí nějak divně a tak zkoumají, co se vlastně děje. Kylo Ren zatím na základě testuje dálkové ovládání své stíhačky, zjistí, že zničil transportér prvního řádu a tak nasedne do stíhačky, že poletí sám. Ten transportér samozřejmě najdou naši tři hrdinové, převléknou se za Stormtroopery a Kylo Rena, opraví transportér a už míří dovnitř. Proletí kolem nich TIE Whisper s Kylo Renem, Rey ztratí svoji helmu a kvůli tomu se všechno prozradí, protože ji viděli na plakátech. Tak začnou se Stormtroopery bojovat, Rey je samozřejmě ovládne sílou, použije svůj oblíbený mind trick a tento Stormtrooper jim ukáže, kde droida najdou. Když droida konečně najdou a vyleze ze své skrýše, vrací se původní tři Stormtroopři na základnu a díky tomu se zjistí, že to byli falešní návštěvníci a spustí se poplach. Mezitím, co prchají a dostanou se do úzkých, tak Kylo Ren zatím stále letí a už se vrací zpátky na základnu, protože čuchá, že je nějaký problém. Rey tasí svůj světelný meč a odráží jednu ránu za druhou, postupně se zbaví všech Stormtrooperů, ale jejich loď najednou odmítá fungovat a oni se nemají dostat pryč. Finn a Poe najdou dálkový ovladač a tak se začnou nevědomky hrát s TIE Whisperem, který létá doprava doleva, otáčí se nahoru dolů a oni si myslí, že to vlastně nic nedělá, protože to nevidí. Dopadne to nakonec tak, že naši hrdinové i s droidem odletí pryč ve svém speedru a z druhé strany přiletí Kylo Ren, který vystoupí ze svého rozpadlého TIE Whisperu a jde si odpočnout do postele, čímž celý komik skončí. Tenhle komik je spíš taková sranda než nějaký vážný příběh, ale ukazuje nám krásný příběh ze sequelu, který jsme už dlouho nedostali. V časopisu by údajně měl být dva parádní plakáty, tak se na to pojďme podívat. První plakát nám ukazuje Jango Fetta a celou jeho rodinu synů s nápisem nejlepší nájemný lovec v galaxii a musím teda říct, že ten plakát mě překvapil, protože vypadá opravdu velmi dobře a strašně se mi líbí jeho provedení a využití k epizodě 2.
Na druhé straně ale dostáváme sice opět Vadera, ale v úžasné verzi strýčka sama, kde máme text Imperium tě potřebuje, zvedlou ruku přesně jako strýček sám a kolem jeho hlavy lítají TIE Fightery a na druhé straně máme Hvězdu smrti. Ač se mi první plakát líbí opravdu hodně, tak tenhle ten je prostě naprosto úžasný a 100% musí skončit někde vystavený v mé sbírce. Jelikož si plakát budu 100% vystavovat, nebudu ho výjimečně vracet zpátky do časopisu, a tak se posláme hned na další stránku, kde trošičku nečekaně máme odkaz na LEGO City a tvoje město, tvoje pravidla. Tady jsou tři sety, které patří do LEGO City a vůbec nevím, co vlastně dělají ve Star Wars magazínu, ale OK. Vrátíme-li se zpátky, tak jsme ještě vynechali jednu stránku, kde jsme měli C3PO a nějaké jeho hry se zapomenutými jmény. Teď se můžeme konečně dostat dál a podívat se na další hry, kde pátráme po droidech MSE a na druhé straně máme Jodu a City. Další stránka nám ukazuje zachycenou zprávu od Leji. Tady máme dva piloty odboje a tady máme pravé přátele. Všichni jistě poznáte, že se jedná o špatnou várku neboli Bad Batch. Tady je originál, tady je kopie, tady a tady máme Omegu a ta se snaží dostat za svými bratry a vyzvednout Techa se Speederem. Další stránka se týká X-Wingu, který jsme dostali, tady k němu máme nějakou hru, tady je k němu ten zmiňovaný návod, tady pokračuje návod a tady je k němu navázaný komiks, který se jmenuje Tajemství močálu. A je komiks velmi krátký, tak má úplně úžasnou návaznost na Dagobah a strašně se mi líbí jeho průběh, protože tu máme zaparkovaný X-Wing v močálu, který se Luke bude snažit samozřejmě vysvobodit a klasické věty stylu udělej nebo neudělej, není žádné zkusit, sílu cítíš a tak podobně. A tak se Luke snaží svůj X-Wing vytáhnout, ale místo něj dřív vytáhne ponožky mistra Jody, nějaké plechovky a potom sušák na prádlo a droida. Mistr Joda z toho má radost, protože se mu vrátil jeho sušák na prádlo, který už dlouho nemohl najít. Ale Luke samozřejmě pochybuje a není mu úplně jasné, co s tou vetrší bude dělat. Mezitím tady R2 bojuje s hadem a během toho, co bojuje, tak srazí Luka do vody, kde zjišťujeme, že Luke neumí plavat a potřebuje rukávky a najednou je celý mokrý a hodí se mu právě zrovna ten cušák, který našel místo Jodovi. No a tím vlastně celý komik skončí a dozvídáme se jenom to, že už Luke víckrát neudělá chybu, že by pochyboval o nějaké vetrši. Komik se krátký, ale strašně se mi líbí, protože má reálnou návaznost na to, co se mohlo opravdu na Dagobahu stát. Další strana nám ukazuje lego.com/kids, aplikaci LEGO Life, moudrého mistra Jedu, kterého si můžeme vybarvit. A to, co vás zajímá ze všeho nejvíc, je poslední stránka, kde vidíme, že 10. července nás čeká mega cool hračka, kterou bude Obi-Wan ze své stíhačky z epizody 2, má kápy, vlasy i světelný meč a k tomu ještě 15 stran komiksu. No a na zadní straně obálky už máme velký galaktický souboj, který pokračuje na zadní straně. Pokud bych měl časopis hodnotit, tak musím říct, že mě překvapilo, že lepší komiks je ten kratší. Možná je to proto, že nemám až tak moc rád sekvely, možná je to proto, že mě nepřinesl první komiks prakticky nic, ale tak už to prostě občas bývá. Model X-Wingu sice vypadá pěkně, ale radši bych tomuto časopisu dostal figurku než X-Wing. No i tak skládá se z dobrých částí a tak si myslím, že ho rozeberu a ty části použiju někde jinde. Z tohoto komiksu za mě nejlíp dopadly plakáty, které oba dva jsou úplně úžasné a dost přemýšlím nad tím, jestli koupím ještě jeden tenhle ten časopis, abych si mohl i ten druhý plakát vystavit někde mezi svými sety. Ode mě už to dneska bude všechno a těším se, že příště dostaneme zase figurku. Jo, a málem bych zapomněl. K tomuto časopisu najdete ještě jeden komiks zdarma, který se týká nového tématu LEGO Dreams, ale co v něm najdete, to už vám samozřejmě neprozradím. Teď už je to za mě opravdu všechno. Tak ahoj.